Tak ahoj kuchaříci, já vás zdravím u dalšího videa u Helíka v kuchyni a dneska si uděláme krutí, ne ani ne čínu, prostě takovou směs a můžete si ji dát s hranolkama, s rejží a já si ji dám s chlebem. Dneska mi ukrutně bolí hlava, takže si jdem orestovat cibuli, už jsme začali. Snad uvidíte. Já tam dám ještě. A tady mám naložený krutí maso. Tady mám naložený krutí maso, je tam sůl, pepř, koření na čínu. Takže... Tak, máme tam i červenou cibuli. A... Mám dala méně oleje, protože je hodně oleje v tom masu. A dáme si tam to masičko. Budeme restovat, až měkne. Dáme si tam dva stroužky česneku klidně. Tak, ještě jsme si přidali česnek. Ten krásně v tom voní. Kdybyste měli třeba arašidy, tak si je tam dejte. Já tu právě nemám, já jsem chtěla jít do krámu a nešla jsem. To bychom tam ještě dali. Můžeme tady nechat zbyteček porku, můžeme tam dát sojovku. Klidně tam můžeme dát zase můj oblíbený hrášek a kukuřici. A asi tam dám malinko solamilu, tak je to takový ten sosíček, tak jdeme zbytek ještě. Tam dáme solamilu malinko. Tak, dáme si tam trošku toho solamilu. On nám to udělá takovou malinko vody. Ono vám to udělá takové, jakoby zahuští malinko, to znáte, takový ten sliz to udělá. No a můžeme to nechat být takhle, nebo tam dá ten hrášek s tou kukuřicí. Ono se prstane, když tam trošku dáme. Mé oblíbené, no. Dáme jenom malinko. Tak. No. Už nám hledá všechno klidně. No, necháme to. Aby se to prohřálo a máme hotovo. Tak, máme hotovo. Tady mám pěkný bordel, mám tady připravený meduňku na udělat si sirupík. A... Já to jdu zbodnout. Krutí směs. Z rejží by to bylo asi moc dobrý. A s hranolkama ještě lepší. Já se líná to dneska dělat. Takže zasínáme krám a jdeme k filmu. Micinko, divoceť, mi lehla na místo. A... Dobrou chuť, vyzkoušejte, dejte si tam, co chcete, samozřejmě zase, co vám chutná papriku. Já nevím. Jo? Taky ty bambusové klíčky, oříšky. Já tady měla jenom tohle teďko. Tak jo, tak to byla krutí směs se zeleninou třeba. Tak jo, dobrou chuť a čau!